Odjezd z Konečné za 2 minuty. Hallo. Hallo. Einmal normal, bitte. Dankeschön. Eine Karte für eine Kurzstrecke, bitte. Odjezd z Konečné za 1 minutu. Příští zastávka nádraží. Guten Abend. Hallo. Einen normalen Fahrschein, bitte. Hallo. Guten Abend. Einen Einzelfahrschein, danke. Příští zastávka u Borovice. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Kavčí.
Hallo. Hallo. Eine Kurzstrecke bitte. Danke. Příští zastávka Říčanská. Abend. Příští zastávka Kubíčkova. Příští zastávka nemocnice. Prosím pozor, vůz jízdu končí. Zastávka nemocnice. Vůz jízdu končí. Prosíme cestující, aby vystoupili. Děkujeme.
Příští zastávka nemocnice. Prosím pozor, vůz jízdu končí. Odjezd z konečné za jednu minutu. Abend. Hallo, ein Fahrschein bitte. Dankeschön. Guten Abend. Ich hätte gern einen normalen Fahrschein. Danke. Eine Fahrkarte bitte. Dankeschön.
Hallo, guten Abend. Hallo. Guten Abend. Einmal normal, bitte. Nádraží. Prosím pozor, vůz jede směr u Luhu. Zastávka nádraží. Guten Tag. Děkujeme.
Hallo. Guten Tag. Hallo. Guten Abend. Einmal normal, bitte. Příští zastávka Ruda. Guten Tag.
Zastávka Ondrouškova. Příští zastávka Nemocnice. Prosím pozor, vůz jízdu končí. Odjezd z konečné za jednu minutu. Odjezd Hallo. Hallo. Za jednu minutu. Dankeschön. Eine Fahrkarte bitte. Guten Abend. Příští zastávka Ondrouškova. Hallo. Hallo. Ich hätte gerne eine normale Fahrkarte. Schießt
Příští zastávka u Borovice. Zastávka je na znamení. Guten Abend. Thank you.
Tum-tum.